Zdraví všichni lidi, opět na kanále Frajer. Vítejte tentokrát v sekci Frajerových příběhů, kde vás čekají nejen příběhy z daných situací, ale i mé osobní příběhy, které se mi staly, ať už když jsem byl malý, nebo v aktuálních letech. A dneska jsem si třeba vybral příběh o skácených lesech, které vlastně Česká republika vlastní, mají pod sebou. A tato historka, nebo respektive příběh, se bude týkat procházky mne a Belly, kterou teď můžete vidět tady na obrázku. A je to vlastně náš nový rodinný příslušník, který k nám dorazil zhruba před rokem. Takže ano, nebude mít ještě ani rok. Bude mít za chvilku rok a myslím si, že je to opravdu úžasný pejsek a komu se líbí, samozřejmě like. Jinak ještě předtím, než se vrhneme na tenhle celkový příběh a trošičku rozebrání tady tohle, bych vám chtěl strašně moc poděkovat za vaši podporu, lidi, jste opravdu skvělí, opravdu vážím si toho a budu moc rád, když na tomhle videu necháte alespoň 10 lajků, aby jsme mohli tuhle sérii trošku víc rozjet. Já už to nebudu dále zdržovat, intro a jde se na věc. Procházka začala úplně jednoduše, vyšel jsem z baráčku, víš co, vodítko v ruce, zavolal jsem na Belu, hele Beli, jdeme ven, pojď, projdeme se, bylo zhruba kolem 7 večer, takže už takový ten krásný západ slunce, měli jsme tady čistou oblohu, nějakých krásných 15 stupňů, takže úplně ideální teplota, a řekl jsem si, víš co, pojď, projdeme se do lesa na tu hodinku, v 8 ať jsme doma, pohodička. Takže jo, vzal jsem vodítko, vzal jsem psa a jdeme ven. No a mezi tím, co jsem došel, nebo vešel vlastně do toho lesa, tak jsem se soustředil jednak na psa, abych ho naučil se vodit, protože ten pes ještě furt učí neustále příkazy, ale sedni, lehni, to jsou klasiky, to jsme ho naučili dokonce dej pác, za to vždycky musí dostat odměnu, aby si to zapamatovala, což je logické. No a řekli jsme si, tak jo, tak jo, tak projdeme se nahoru, víš co, já jsem ji pak pustil na volno, protože ona je taková, že se ještě bojí, takže vesměs se držela u mě, jelikož já tady zdejší lesy znám, tak nemám absolutně problém žádný tady zaostřit. A když už jsme u těch lesů, tak za chvilku, nevím, jestli to budu moc nazývat lesy, abych viděl prostě všude nepořádek, ty větve po skácených stromech, je to prostě katastrofa. Já jsem fakt šel a nafotil jsem si nádherné fotky, jo, západu slunce, různě ty krajiny, jo, je to fakt paráda, ale když jsem se pak zpětně vlastně ohlédnul a viděl jsem ty skácené stromy, ten nepořádek, co tam nechávají, ty větve všude rozházené, je to katastrofa, lidi. Já schválně mi dolů do komentářů napište, jestli soucítíte a víte, o čem mluvím, nebo absolutně nevíte, do lesa vůbec ne to. Schválně mi to napište, váš názor dolů do komentářů, co si myslíte o tom, jak jsou naše lesy vlastně ničené. Taťka třeba, co dělá zakázky, jo, tak měl jednu zakázku na jednom baráku, nebudu teďka říkat, co dělá za práci nebo tak, ale je to prostě živnostník. No a jel do Karlovic, ano, Karlovice. No a řekl si, že jo, tak jo, zajede si do Karlovic, jo, tam s mým mladším bratrem, tak v pohodě. Jeli tam a taťka právě říkal, že ty lesy u Karlovic vůbec nepoznal. Jo, fakt, nepoznal to. Říkal, že to je jak měsíční krajina, prostě jenom pařezy. A tam, kde kdysi byl nádherný les, prostě nádherné stromy, už to tam není, už to tam neexistuje. Jo. Tak jsem si právě vzpomněl včera na té procházce tady na to a když jsem se jako tak zpětně ohlednul a srovnal jsem to, máte rok 2020. Já jsem do lesa chodil už v roce 2010, úplně v pohodě s babičkou, jo. A když se podívám na ty lesy zhruba a srovnám je v roce 2010 a v roce 2020, to je katastrofa. Jako upřímně fakt, je to katastrofa, to je děs. To je něco, já nevím, jo, nelíbí se mi to prostě a myslím si, že by lidi fakt měli udělat ohlasy a to, jak říkají, že ano, my sice vykácíme les, ale ne to nahradíme novými stromy, ano, dobře, nahradíte to novými stromy, fajn, beru, ale víte, co to je, než ty stromy vyrostou? Já se bojím, co naše generace ještě zažije, jo, vzhledem k té pandemii nebo to, oni to furt svadí na kůrovce, já když vyjdu z baráku, vlastně hlavním vchodem, tak vyjdu přesně naproti lesa. Úplně přesně jsem naproti lesa. A když se podívám, tak jednou tam káceli stromy a normálně jste viděli, jak padají ty zelené.
Zelené, krásné stromy a oni vám řeknou, to je napadené kůrovcem. Upřímně, já si nemyslím, že v tom hraje velkou roli kůrovec. Ale nevím, ta procházka prostě fakt mě poznamenala. Já jsem si to prošel, byl jsem fakt hodinu v lese s mým psem a trochu jsem se jako snažil soustředit na tu přírodu a je to katastrofa. Ta příroda tam jde vidět, vliv té přírody, že ta příroda se s tím chce vyrovnat. Jde to tam vidět, ale dokud do toho lidé budou zasávat v takovém měřítku, tak příroda nemá podle mě šanci. Pokud, jak se říká, že nám to příroda postupem času vrací, záplavy, bouře, jo, to všechno, tak se říká, že prostě příroda se jednou vzbouří a nám lidem to všechno vrátí. Já bych se tomu upřímně ani nedivil. Kdyby nějaký takové příklad, nějaké takové síly byly, že by ta příroda prostě řekla fajn, a teď my. A to, co my jsme po stovky let dělali, by nám to příroda třeba během, já nevím, jednoho týdne vrátila zpět. Řekl vám, že to by byla krutá odplata. Ale zasloužená. Takže celkový tenhle příběh má pojednávat o tom, aby jsme si vážili přírody, aby jsme vážně my lidé začali s tou přírodou něco dělat, aby jsme začali ty odpady opravdu třídit, aby jsme se začali k té přírodě chovat slušně. Jo, fakt je to smutné se na to dívat upřímně. Já včera fakt, já jsem tam stál na tom srázu a tam, kde kdysi býval nádherný les, to je prostě měsíční krajina, já jsem se na to fakt jako díval a vypadal jsem asi takhle smutně. Je to děs. Takže jdou do komentářů, se klidně můžete rozepsat, co si o tom myslíte, jestli se mnou soucítíte, nebo naopak jste zastánci těch, co prostě chcou tu přírodu zničit a prostě lidi tady mají co dělat, ne zvířata, ne příroda, prostě lidi a města. Dívejte se, já nikomu názor neberu, každý máte svůj názor sám, já to respektuji, můj názor je takový a řekl jsem si, že vám to podám formou tady toho příběhu o celém kácení lesu a o celé ničení přírodě, té přírody a myslím si, že bychom se měli sjednotit a začít proti tomu něco dělat, protože za takových příklad 20-30 let už nebudeme pomalu ani vědět, co to jsou lesy. Je to tak. Tak jo lidi, já doufám, že vás tenhle příběh nějak trošičku dojmul, že vás dovedl k zamyšlení se nad sebou, jestli děláte doma to, co máte, že třídíte odpady, nebo naopak na to prostě kašlete, házíte, to je cikcák a je vám to jedno. Prosil bych, abyste se fakt pořádně zamysleli, jdou do komentářů, mi klidně můžete napsat váš názor, co si o tom myslíte, trošku se tam rozepsat v té komunitě a někdy, pokud by k tomu došlo, bychom se mohli na livestreamu tomu víc věnovat a rozebrat si to tam mezi sebou, ale to už nechám jenom čistě na vás. A mě už nezbývá, než se s vámi jenom rozloučit a těšit se na vás v dalším videu. Takže ještě jednou děkuji moc za vaši podporu, lidi jste opravdu skvělí a budu se na vás těšit opět v dalším videjku. Zatím se opatrujte a čus.